Ahoj kamarádi, vítejte v kouzelné školce. Michale, pojď si vítat holky a kluky u postavu. Hned to bude, vyjdu si ruce. No jo, to je prýma. Michal si tady totiž před chvíli něco vymýšlel s nějakými provázky nebo čím. Ještě to nemá hotové a přitom si umazal ruce, tak si je šel umýt. No. Tak, už jsem tady. Ahoj holky, ahoj kluci, na zády Františku. Ahoj Michale, počkej, ty máš mokrou ruku. No samozřejmě, že mám mokrou ruku, když jsem si myl ruce, když jsem to říkal, já jsem je špinavé. No a proč mi ji podáváš? No a to ti mám podat nohu, nebo co? Františku, je normální, že když se setkají dva kamarádi, že si třeba podají i ruku, že? No teda to u nás ve fanfárii neděláme a už vůbec ne mokrou rukou. Proč si aspoň neutře? No tak promiň, no. Co to děláš, Michale, prosím tě? Utírám si ruce. A do čeho? No do kalhot, Františku. Co pak kalhoty jsou snad ruční? No, nejsou, ale... Určitě ne, kdyby tě viděla tvoje maminka, ta by se zlobila, panečku. Tak já se omlouvám, ale Františku... Tak počkej, my jsme jako nic neviděli, víš co, vrať se do koupelny, umyj si ruce ještě jednou a pak si je utři pořádně do ručníku. No právě, ale já jsem... Neboj, ručník ti visí na věžáčku u umyvadla. No tak utíkej. No tak já už utíkám, no radši jdu. Kalhoty jako ručník to maminky nemají rády, co? To vy dobře víte, že jo, kluci a holky? No, tak Františku, už jsem zpátky, no. Vidíme, ale ruce máš pořád mokré, jak je to možné? Dobře, Františku, já už jsem ti to chtěl říct před chvílí, já nemám ručník. Jej, dadánku, to jsem mohl říct dřív, já ti půjčím svůj. Jo, no tak děkuju, Františku. A kam se ten tvůj poděl? No, zůstal doma. Já jsem si totiž, Františku, myslel, že už ho nikdy tady v kouzelné školce nebudu potřebovat. A to ses teda pěkně spletl. Ručník se ve školce potřebuje pořád. Ruce se totiž míjí před jídlem, po záchůdku, když se přijde z procházky. Jak to mohlo napadnout, nechat si ho doma? Já jsem totiž včera vymyslel nový světový vynález, Františku. Mhm. Ale dodělal jsem ho až dneska ráno tady v kouzelné školce. Ty jsi přišel na to, že není důležité si ty ruce mít, že? No to by byla ostuda, teda Michale, já padám a bum. Františku, vstávej, kde pak, Františku? Já jsem přišel na to, poslouchejte všichni, že my u nás tady v kouzelné školce si můžeme mít ruce v suché vodě. Pak nepotřebujeme tyhle ty ručníky. Michale, to by snad přeskočilo, co pak existuje suchá voda. Voda je přece vždycky mokrá. Samozřejmě, že existuje suchá voda. Ty jsem ji vymyslel já, Františku. Cože? Ty budeš asi chtít můj vynález vidět, no, co? To bych řekl, to bych řekl. Tak tady je, Františku. Tady. Je, Miliánku, tak vidíte, kluci, holky, tohle to tady vyráběl, no. Provázky, gumičky, spletené dohromady, že je nikdo nerozmotá, k čemu to? Podívej se, Františku, ze sprchy teče suchá voda. Je, to je co je tohleto za nesmysl? Františku, ano? Vůbec nesáká, podívej no se. No jo, taky to vůbec no, nemeje. Je, Františku, no to je báječný, já se můžu sprchovat, tude, no, no, no. Nohy. Františku, ano? Musím ti říct něco velmi důležitého. Ano? Ty vaše ručníky jsou úplně k ničemu. Michale, mohl bys mi prosím tě tuhle krabici odnést na kostky? Jasínko, co v ní je? Nic moc, pírka a peříčka. Jo takhle, no tak Františku, ale s tím si poradíš ty sám, protože peříčka jsou lehká, ceci. Jenomže ta krabice je na mě moc velká. A to je zase pravda, Františku, já ti rád pomůžu. Děkuju, děkuju. Je, Františku, no ale to je docela těžké. No, pírka a peříčka v tom pravda jsou, ale namalovaná našimi kamarády, tak je vysyp tady na ty kostky, prosím tě. Tak dobře, už to dělám. Tak opatrně, opatrně, tak. Jiu,
No tedy, to je obrázku, co? To koukáš, že? Holky a kluci, vy jste nám měli namalovat peříčka nebo pírka a to se vám povedlo. Podívej se, Františku, třeba tady, to je, pa. Co? Simonka nám to namalovala. Krásná peříčka. Jo, a ovšem tohle, to je takový pírko, které lítá vzduchem a možná letí i takhle, protože na druhé straně jméno Janička namalovala tohle pírko. Výborně. A Davidek, podívej se. Ano, to je také krásné peříčko. A takhle letí dolů, je jich spousta, ani nevím, kam se dřív podívat. Františku. Ano. Ale jsou krásně barevná. To bych řekl. To jsou možná pírka z papouška. Ano, od Elišky. To se jí povedlo. A tady to pírko? Podívej. To je pírko, pity pírko. A namalovala to Lea a její 5 let, Františku. Mm-hmm. A tady máme teda moderní pírko, podívej si. No ne. Hele, Michale, víš co, pustíme se do losování, ano? Jo, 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 Františku, máme tady krásné ceny pro vás. Jsou 4, takže já vylosuji 4 obrázky. Výborně. Tak třeba tady někde vzadu. Stelinka nám namalovalo. Namalovala tohle krásné pírko. Tak Stelince blahopřejeme, kdo pak bude druhý? Druhý? Je, podívej se, to už jsme viděli. Ano. Od Simonky, krás. Simonka vyhraje druhou. Obrázek. A tady mám další. Od Agátky. A do čtvrtice. Do čtvrtice. Musím tam zahrabat. Aha, tady je obrázek. Podívej se, od Verunky. Tak vítězům moc blahopřejeme a ostatním pouštíme pohádku. Michale, co mě tak prohlíží? Já se dívám, kde máš ouška, kde je máš schovaná. No přece pod čepičkou. No jo, a slyšíš mě dobře, když jsou pod čepičkou? Samozřejmě, že jo. Hele, schválně si mě vyzkoušej. Jo, tak já něco řeknu jo. A ty mi řekneš, co jsem řekl. Tak... Dobře. Nic. No ne, já jsem ještě nezačal, Františku. A, promiň, promiň. To říkám až teďko, jo? Jo, takže... jo. Ahoj. Nazdar. No, vidíš, neslyšíš vůbec nic, protože já jsem řekl ahoj. Já vím, že jsi řekl ahoj a já ti odpověděl nazdar. Michale, kouzelná školka přeci ještě neskončila. Ale skončí, až zamáváme dětem. Dnes, Františku, ušima. To je můj vynález, podívej se, můžeš se rozloučit a já dětem zamávám svými oušky. Děkuji, dobré, kluci a holky, mějte se fanfárově. Ahoj. Ahoj.